My jo, dneska budeme jako rande hrát schovku jako věci. Co my budeme hrát schovku? To je super rande, ne? O, proč je tady oveskaz? Co, to není rande, to je double rande přece a já jsem zmrzlina. To je triple rande, já jsem tady taky. Proč řekl jsi, seš oveskaz, teď bude snaží tě najít, jestli někdo z nás hledáč. Doufám, že není, to mi nenapadlo. O, vesničane, koukni, tohle je nějaká tvoje kavárna, ne? Tam na začátku, nebo co to je? Tam jsou nějaký šálky kávy. To je konkurence, já to tam zničím. Jako to bys mohl, Mio, líbí se ti dnešní rande, Mio, kde seš, budeme spolu a dáme si pusu jako věci? To asi spíš ne. A cože, ty mi nechceš dát pusu, to si beru osobně, dobře. Mně to přijde divný si dávat pusu, když seš nějaká věc. Oveska si, že je to v pohodě si dát pusu jako věc. Jo, tak kdybys něco jedla třeba, když by dal pusu zmrzlině, tak ji v podstatě jím. Co? To je trochu divný, třeba sníš nějakého hráče, když jsi zmrzlina. No. No tak mi o tebe bych klidně rád snědl. Já taky. Já taky. Vesničané. To je trošku divný, že vy dva obouchala, to chápu, ale vás dva ne. Co, proč to nechápete u mě? Vesničané, protože máš doma manželku. O můj bože, tady je hledač, on je za mnou. Ne, oni se vlastně rozešli, už nemá manželku. No, ještě jí máma, to nevadí. Jak jako nevadí, že máš manželku a chceš dávat pusu mě? To je podle toho v pohodě. To je v pohodě, ne? Jako, já nevím, jak to mezi sebou máte, jako jestli to vadit nebude, tak asi jo, ale jestli to bude mě vadit. To nevadí. Ty jsi říkal, že ona chodí stejně někam ven s nějakým kamarádem na rande, ne? Přestože jste spolu. No, to mi říkala, no. A nevíš, jak to rande dopadlo? Prej dobře, prej ti dostal až někam, nevím, říkal něco, radši to říkat nebudu, to je neslušný. Nirvana mám pocit, no já bys šel taky na rande, ona je moc hnusná. Počkat, jaká Nirvana, kde je Nirvana? Nevím, tady je popcorn zdarma, pojď. Popcorn zdarma, ten bych chtěl mě podat hodně nějaký týpek. Je tady nějaký, no, nějaký seeker, kimchi, se mi taky snaží dostat. Mě nějaká holka, počkat, mi o mě hodně nějaká holka, neměla bys jí zabránit, možná o mě má zájem, no ona mě hitnula. Já tě vidím, podle mě nemá zájem, teď tě chci spíš chytit, abys byl taky hledáč. Mio, kde se, že ti chci dát pusu? No, já jsem to viděla, že tě chytli, to ti říkat nebudu, dáme si pusu, až to skončí. Oveska si, abych šel na ten popcorn zdarma, já jsem pořád ten cud, kde seš? Tady na tom zmrzlinovém stánku. Ty tam seš, a kde je ten zmrzlinový stánek? No, hnedka, ne, já tě vidím. Ty seš tady nahoře? Nebudu ti říkat, kde jsem, já tě vidím, jak tady chodíš, asi normálně ty. Co hledá. Počkat, já tě možná vidím. Tady to seš ty. Ne, to nebyl ty, kde seš? Ať to neřeknu, ale vidím tě celou dobu. Já se pořád držím. Kde je ten hloupý oveska, se ho potřebuji chytit. Já jsem mini zmrzlina, takže mi v životě nenajdeš. Ty jsi zmrzlina, díky za info. Pamac. No tebe někdo honí vesniče, do tebe chytili. Ach jo, mě chytili. Kde seš oveska si? Proši nic chcete vědět, kde jsem, já vám to neřeknu. Já bych tě zabil. Já možná tuším, kde on je někde poblíž. Nebudu vám to říkat, jsem tady skovaný. Ani tady. Ty ho vidíš, počkej. Já vůbec nevím, kde je, já vůbec nemám tušení, kde by mohl být. Někde tady možná. O můj bože, já jsem viděl, jak vyskočil. Já jsem neskákal. Já jsem někoho chytil, to byl někdo jiný, sakra. A já tě pořád vidím, jak tady běháš. Zatancuj něco, já ti řeknu, co tančíš. Počkej, už v pohodě, veskasy, už tě možná mám. Jo, tak tam skákej dál. Tady je, tady. On utekl pryč. Ne. To zaseklo, nechte mě být. Chyťte ho! Já jdu po ně, mě taky chytili už. Speed boost stojí 25 robuxů, au. Mio, dostanu tu pusu. Jo. Mio, chtěl jsem ti říct, že jsi dneska strašně nádherná a hrozně ti ta oranžová mikina sluší. Mio, dostanu tanky, já jsem ho chytil. Ne, ty nedostaneš nic, to můžu tě obejmout. Taky jo. Já se jdu jezdit na autech. Bocha, divej, zavidíš. Mě by klidně dala pusu, vesničane, to, že tě mě obejme, nic neznamená. Mio, pojď ke mně sednout do auta. Já tak už jdu a můžeme jet. Teď to byla fakt hustá mapa, zajímám, nějaká bude další, pojďte nějakou si vybrat. Máme daily reward, pojďte to roztočit, co tam bude. Jsem dostal jenom 50. Já tam budu mít 500, huhu, co se to kupuje? Mě taky padla 500, za to, co máš koupit tady skin. Já mám 50. A kde se to dá koupit, Mio? Tady máš to skolo štěstí. Mám na to peníze, já to nemám, jo mám. Mám, co tam bude? Co tam bude, prosím, něco OP a nějaký clown? To seš ty. No když hledáš, tak budeš vypadat asi jak clown, nebo já nevím. Jo, seeker skin, no, to si můžeš použít, já si to použiju, tak, a mám to použitý. A tím pádem už nepůjdeš vidět jako boucha, jak tě potom poznám.
Co to je? Já jsem kočičí žrádlo. To je pravda, no to mě asi nepoznáš. Ty jsi kočičí žrádlo, já jsem miska právě. Tak kde jsi, jdem se spojit. Tak pojď na ten spawn, jsem tam. A co je Mia? To je tajný, já vám to neřeknu. Tak pojď, já ti tam nasypu to jídlo. No my jsme úplně duo. Tam, že není prošle, ale. Tak pojď se mnou tady dozadu. Počkej, dívej se, my můžeme třeba nějak takhle vyskákat a nějak chytře se skovat. To je bouchal. Cože? To seš ty. A kdo jsem já? Ten zelený. O, ne, to nejsem. Aaaa, utíkejte! Au! Ne, ona mě hitla, já musím utéct. Dobrý, jsem schovaný. Ono se dají ty ven, pojďte se schovat ven. Jo, jsem tam. Já jsem tady schovaný někde u nějakýho, o můj bože, počat mi, jo, nejseš náhodou ty taky hledač? Ne, já jsem miska a hledám vás dneska, já jdu ven taky. Já jsem venku, jo, můžeme si dát pusu jako, nejseš růžová miska? Jo, jsem, kde jste vy? Já jsem tady v rohu, vidíš? Jo, tady. A ty jsi mi dala pusu jako miska, to jsem nikdy nečekal, že budu mít tenhle zážitek. No to taky ne, ale tak stalo se to už. Ta pusa má fakt sladká jako miska, vesničan, zrej! Pojď sem, pojď. Utíkej, chyť oveska se vesničané, když ty víš, co on je zač. Já vím, i co chceš ty. Já jsem miska na nádobí, jo. To nejseš ty tohle? Ne, já vůbec nejsem to zelená věc, do které se dávají kočky, to vůbec nejsem já. Teďka tady nějaká proběhla. Já jdu na tu misku. Aaaa! Ne, já jsem umřel. Au! To je nějaký řetízeň. Nějak vypadám, líbí se ti, jak vypadám? Já jsem tě chytil úplně náhodou, vypadáš jak šašek, no. No, ty jsi dobrý šašek. Ale já tak jenom vypadám, já doopravdy šašek nejsem. Mě taky chytli, ach jo. Mio, dáš mi pusu i teď, koukni. Počkej, já zkusím vyprankovat Mio. Ona neví, že jsem tenhle šašek, tak já za ní půjdu a zkusím jí zbalit. Tak jo, to je dobrý. Ahoj, krásná slečno. No, dobrý den, pane klaune. Mio, stůj. Jak víš, že se jmenuji Mia? Máš to napsaný nad hlavou? Aha, a ty jsi nějaký bouchal? Jo, ale jsem klaun. Klaun bouchal? To toho neznám. Já jsem příbuzný od bouchal toho prasete. Stůj mi, já musím něco s tebou probrat. No, já s prasetem bouchalem chodím. No, já s tebou musím něco probrat, zavři oči. Proč? Běžte pryč, pomoc, vesničané zachraňte. Co dělá? Uteč za mnou, já ti dám pusu. Pojď sem, jo, dám ti pusu, pojď sem. Ne, ty noube nechý. Ne, nechám, pojď sem, jo. To není vtipný, nech mě. Přestaň. Nepřestanu, jo, stůj. Ne, to není normální, pomoc, zavolej policii. Počkej, já ho chytnu, pojď sem. Já ti dám pusu, vesničané. Ahoj, ovesko si, zachraň mě. Jo, pojď se stoupnout za mnou, pojď trošku blíž, ale. Pomoc. Fuj, proč máš pusu mě, můj bože bouchale. Mio, to jsem já celou dobu ten klaun, já jsem si použil ten skin, To není vtipný, já jsem se bála, co jsi za divnýho týpka. Promiň, to mělo být vtipný, ale máš pravdu, že to vtipný nebylo. Každopádně pojďte radši hledat. Kde jsou poslední čtyři? Právě vůbec nevím, tady je tolik bordelu, jakože nejde skoro najít. Mám někoho! Nějakýho králíka. A ještě jsou tady někdy další tři, musíme vyhrát, nemůžeme prohrát. To je těžký. Jako je to fakt těžký, Mio, našla jsi někoho? Ne, zatím tady nikdo není, jsem prošla celou zahradu. Dá se tady vyskočit ven, počkat, jde to nebo ne, to je bylo hustý, kdyby to šlo skočit z mapy. O, nejde to, sakra, ještě dva, oveska si někoho máš? Ne, tady teďka prodávám, tady je strašně moc lidí, tady se bude plně dobře prodávat. Ty jsi jako otevřel vlastní zvery Max Shop? No, já jsem tady vstoupil za pokladnu a začínám prodávat. Zdár, chceš něco koupit? Jo, já bych chtěl burger. To tady nevedu si ve Zbremexu. Psí burger. Já chci pizzu. Můj bože, tohle není restaurace. Běžte si koupit třeba žrádlo pro kočky, míček, klec. Já chci žrádlo pro prasete. Počkat, žrádlo pro kočku, to je žrádlo pro Miu, ne? Protože ona je pěkná kočka. Je kočka. Díky, že si myslíte, že jsem kočka, ale od tebe ovesko je to trošku divný. Není, já to myslím přátelsky s výhodama. Jak s výhodama? Jaký výhody tam jsou? No jakože mu třeba budeš pomáhat s úkolama, když nebude moc, chápeš? O, našel jsem týpka! To je týpek, Kde je? Poslední! Haha, mám 3 killy. Ovesko se první, gratuluju! Dík.
Jseš fakt dobrý, Oveska, si dotáhl jsi to fakt daleko. To bych u tebe nečekal. A to jsem skoro celou dobu stál za pokladnu a prodával. Na to, že jsem si myslel, že Oveska životní zklamání tak je dobrý. To je urážka. Pojďte si vybrat nějakou mapu, uvidíme, jakou si vybereme teď a musíme jít všichni na stejnou, pojďte na karneval. Ne, na to muzeum. Pojďte muzeum všichni, prosím. Jo, tak jedu muzeum a to je hodně šílená mapa. Jo, to je úplně obrovská. Pojďte na muzeum, dělejte, ať je porazíme. Ne, jdu na pleš. Je tak muzeum. Nevím, jestli vyhrajeme, uvidíme, co vyhrálo za mapu. Jo, muzeum! Tyjo, Mio, ty znáš muzea hodně dobře, ne? No jasný, já vím všechno, kde je. A Mio, nevíš, z jakého století je třeba tady taková váza, která jsem já? Jaká váza seš? Tady jsou indiáni, Mio, v jakém století žili indiáni? No, oni žili hodně dávno, až do nějakého 16. století, 15. a pak je tam přišli obsadit. A vidíte, jak mám chytrou holku? Jo, ale mohla by to být moje holka. Ona je ale hledač, Mio, to jsem já, ta váza, prosím, nech mě být. Jo, tak já vás nechám, já tady jdu po nějaký vtorči. Tak jo, já jsem tenhle šutr, dívej. Auto jsem já, Mio. Ty jsi tahle váza? Ne, jiná, tady tahle se uprostřed, jak skáče, koukej, stůj. A já musím hledat. No tak hledej, no já se jdu zatím schovat, ona na mě já nechá vyhrát, protože jsem její kluk. Jo, Mio, nezabíjej nás, prosím. Mio, bouchalý váza. Já se snažím chytit nějakou torč, ale to nejde. Oveska si, co seš vůbec ty? No šutr, já jsem na tom spawnu, až se byl vedle mě. A Mio, ty jsi mě zabila. Ty jsi byl tahle váza, já myslel, že jsi jiná. A Mio, fakt mě naštvalas. To promiň, já myslel, že jsi tam na středu váza. No každopádně mám aspoň spolu rande v muzeu, to pořád chtěla, já jsem místo toho hrál Blockman, tak teď jsem ti to vynahradil, OK? Jo, to mě stačí, jdem hledat. Já jsem někoho chytil, nějakýho rýpase. Co tady máme dál? Zabij tu torčku, já jsem tenhle šutr, to jsem já, Mio, já jsem ten šutr. Ale já tě musím chytit, abych ne. Byl. A kde je Oveska, já ho chci taky chytit? On je tady na spavnu. Co mě někdo ne, chytil? Ne, nech mě být, ach jo. Dobrá práce, je tady někdo další? Tady to vajco, Mio. Musíš odejít a pak ho asi znovu chytit. A kde seš, Oveska se? Tak mám ho. A ještě zbývají další dva, to musíme dát. To dáme, tady někde budu. Jako asi jo, nevím kde. Nazdar, kočko. A s kým jako mluvíš? Tady jsou holky, dvě dokonce. Počkej, to se vidět, taky zbalíš, ty jsi dobrý balíš, si další dvě naraz, ne? Proč utíká přede mnou, ale? A holko, stůj, hej, stůj, už stojí, vidíš? Ona je úplně jako splašená, utíká tam zpátky. O, někoho chytla, a já ho chytnu. No tak já, jo, já, haha. A poslední, najděte ho. Poslední nevím kde, podle mě bude někde tady mezi těma věcma, ne? Kdo ví kde, tady další holka. Tady nikdo není, tady si to hledal. Můj bože, kde někdo může být, tady je tolik bordelu, že, promiň mi, to není bordel, to jsou vzácný artefakty, ale chápeš? Ne, je to bordel. Hej, takhle nemluv o oblíbených věcech mé holky. Je to bordel. Jo, co to je za odpad, jaké popelnice to vytáhli. Oveska si tohle jsou dinosauři. Ty jsi smeťáku. Ty jsou z nějaké doby úplně staré, ne? Ty jsou za opicema, že jo? A dinosauři jsou z doby kamenné, jo? Cože? Ne, vůbec, ty jsou ještě mnohem starší. Tak z doby předkamenné, jo. Taková doba neexistuje. Tak z doby ultra starokamenné. To nevím, co říkáš, to je jaká doba? Tak já nevím, jo, tak mi trošku poraď. To je myslím pravěk. No, dinosaury jsou z pravěku, Oveska, se vidíš, jak jsem chytrej. Počkej, tady to asi není, protože tady by to nějak skočil ten týpek, víš co, teďka měli všichni skákat. Právě, já to kontroloval, není tady nejspíš, kde by jako mohl být. No, není někde v těch lesích. No, to nevím, jako můžeme se tam jít podívat. A nebo podvádí někde. Ne. Jak by jako podváděl. Nevím, někde se bugl do zdi třeba. To nevím, jestli je možný se bugnout do zdi, to nejde. Já to dokážu příště. Tak to chci vidět, když to nedokážeš, tak mi dáš 1000 robuxů. Trošku moc, ne, řekni mi je. Aby náhodou něco neřekl mi je, no. A co bys jí jako měl říct? To taky by mě zajímalo. Ale nic, když bude bouchat hodný, tak nic o robuxech neřeknu. O, holka! Co by jako měl říkat o robuxech? Mio, neposlouchej ho, on nám závidí, že máme tak fungující vztah a chce, aby jsme se rozešli. Jo, o těch robuxech oveskám si. Jo, přesně, takže když nás bude štvat, tak něco jenom řeknem. Jaký robuxy pořád? Žádný, nedívej se na mobil. Na mobil? Jako na účet? Ne. Jo, nedívej se do banky, no. Ne, tam se nedívej, Mio, já jsem žádný robuxy nekupoval, ne, možná, no to je jedno. Tak já se dívat nebudu, když
totiž nemám. Není ten typek na spavu, no. Mio, radši se koukej na tohle, koukni a jedu na dinosaurovi, haha! Mám velké podezření, že ten typek je v těch zelených stromech, těch vysokých, protože na ně se dá vyskočit. To jsem hledal, tam nikdo není. Fakt jo. Zkus to. No teďka zrovna na jednom jsem. On to fakt asi vyhraje, už nemá moc času totiž, nebo jako my nemáme moc času. No právě, to je fakt nějaký borec nakonec. Mě zajímá, kde byl, kde myslíte, že byl? Vůbec nevím, dost by mě to zajímalo, protože tu schovku bych okopíroval. Jo, ona mi neukáže ten týpek. Počkat, třeba ho uvidíme, někde tady. A nevím, kde je. 340 jenom kroků uchodil, tak kdo ví. Tak asi AFK vel. Podle mě on byl někde na nějaké super schovce, víš co? To asi jo. Třeba byl fakt někde bugnutý. To zjistíme, no. Tak jakou mapu teďka zvolíme? A teď bych asi zvolil obchoďák. Dáme to, ne? Beach. Tak jo, to znamená pláž, já vím, že ty to nevíš, vesničané, ty umíš tak dobře anglicky jako já, ale já umím skvěle anglicky. Já jsem to věděl, ty nube. Co to je za týpka tohle, vidíte ho? Ukáž, jak vypadá. Tady vedle tebe hnedka stojí. To je Freddy Fazbear. Ne, není, to je nějaký, co to je? Není to náhodou, není to někdo z toho, ze Skibidi Toilet? Nevím, vypadá úplně zvláštně oblečený. Proč jsem kruh, co? No, protože jsi tlustej. Ne, to není pravda, to není z těch... Sušenek. Máš to ze sušenek, vesničané, každopádně tohle a vyhrou vynůbové. Tak, já se schovám někam třeba. Tak, já to mám v kapse vynůbové, mám to v kapse. Já neboj, já to mám. Já už mám své místo najít, já už se nebudu vůbec hýbat. Já zase hledám. No, cože, to není možný, ne? No to není, ale zase hledám. Nech mě být, ne, Mio, ne. To jsi ty, tak proč se neschováš nikde? Já hledám schovku nějakou výbornou. Mio, já ti nebudu říkat, co se, protože vím, že jsem tak dobře schovaný, že mě stejně nenajdeš. Bocha kyblík. To seš ty, já jsem kyblík. Jo, bocha kyblík. Proč je kyblík, to je hodně divný. Já jsem taky kyblík, fialový. Fialový, ale spíš červený. Já nebudu říkat, co jsem, že tohle vyhraju na 100%. No Mio, ty jsi nějaká trapná. Ale už se začínám rozjít, já už mám prvního skoro. Prvního zatím jenom? A ještě Oveska se chytila, ne? Toho jsem nechala, protože by zase brečel. O, Oveska jsem pořád jenom brečí u plakánek jeden. Já bych nebrečel, ty mě miluješ, takže jsi mě nechala, proto. O, ty ho miluješ? Bouchale, ty můžeš spektovat Miu. Jak bych jako mohl spektovat, po čo to jde? Jo, napravo. Ne, Miu, už mě nech být. A jak to, že jde jako spektovat? Já nevím. Ono jde spektovat ty, co jsou hledači. Počkat, kde je ta Mia? O můj bože, já radši vypnu to spektování. Tak. Ty můžeš freeznout, ty seekry. A to stojí robuxy. Jenom 50, to je na 5 sekund, zkus to. Teď to dělat nebudu, jedině když budu v nebezpečí. A to za chvilku možná budu. Tak nebudu. Budu! Frýzni. Já si dám ducha. Ho. No tak, jo, za robuxy a chci to použít, mám to, jo. A za jaký robuxy? Přesně, za jaký robuxy? Robuxy jsem někde, to je jedno, nebudeme se o tom bavit, jo. No proč o tom nechci bavit, ty máš nějakou práci? Mě půjčil můj kamarád Oveska, že jo, Oveska si kry mě, prosím. Vesničan. Jo, Vesničan. Čan. Jo, tady jsem našel za Nicky Blík, Grechové se ho zabil, našel ne, jsem dva dokon... to jsem já. Pojď sem, kam utíkáš, tak? Pán Mác, Bouchale, zmraz je. Hledáme zelený kruh. Bouchale, prosím. Tak já už, ještě to platí, nebo ne? Ne, už nepotřebuje pomoc. Zmraz je, prosím. Já jsem tě našla. Mě už zabila, kde je ten kyblík, Ne, já nejsem kyblík, to neutík, nechte mě. Modrý kruh, to je on. Stůj ty kruhu. Prosím, já mám tam všechno. No, ty nic nemáš, jenom má stejně jenom tvoje manželka. Ej, vy nubanci, vy mě nechytíte. Jak to, že on jde chytit? Já se ho chytím, vy se soustředíte na toho posledního. Ne, oba je můj, Oveska si, co to bylo? Ne, toto je, nechte mě. On je fakt dobrý. Jde do pasti. Jo, bude v pasti. Co dělá, Oveska si, nadběhni mu. Pamac. Mamo, prosím. Ono to nic nedělá, ta hra je rozbitá. Jo, jak to, že je v tom tak dobrý? Vy jste nubáci. My ho nikdy nechytíme, co to má být, pro boha. Musíte ho nechat, ať vám uteče, pak nejde chytit. Jak jako máme nechat, ať nám uteče, co to je za blbost? Tak ho pořád hoňte, ani to nejde, no. Už ho mám, co dělá? Nejde to, já vám to říkám. Musí to i ten blbost, že by ho nešlo chytit. Musí ho chvíli nechat a pak až chytit. Teď už jsem ho nechal a běžím za ním, já ho budu mít za chvilku, Mio. Mám ho, uvidíš. Nemáte. A vy jste tak neschopní. Vy jste všichni úplně hlupáci, já na to nemám.
Oveska si přidej! Po mně jde celý labíčko. Já dám to posledního teďka. Počkat, už ho budou mít. To nějak nejde, co? Nejde to, to nechápu, jak to děláš, ty děláš nějaký super jump. Vy jste všichni trapní. Jako asi jsme, no. Ta holka nějaká rychlá, co to je? Možná má double speed, ale nevím. To oni cheatují. No to se dá koupit za robuxy. Ne, pomoc, pomoc. Tak a pojď sem, mám tě! Haha, vesniča, nechytil jsem tě. Vám to trvalo. Cože mi jo? Pěkně, a teďka už nám toho posledního. A nevíte, kde je? Nevím. Tady jsou nějaký bordel věci, tady není, obebe tak někde tady na tom, na té střeše nebo tak něco, ne? Já nevím, jestli tady může skovávat, třeba má taky nějaké super místo. Tady nějaký klíč, já vím, kde je, já vím, kde je určitě tady na tom, obebe tak na tom balkoně, tady musím vlézt na ten balkon, to bude určitě on, to bude určitě on a tam, já se tam nedostanu, sakra, to bez tak on, tady nějaká věc, to bez tak on, ten se jako předtím. To je nějaký tryharder, jak to že vyšeny tyhle místa. Jak se tam dostal? Nevím, jak to udělal, je to asi cheater, no. Ach jo, ale aspoň jsme chytli vesničana. Jako jo, jsem rád, že jsme ochytli nuba jednoho smradlavýho. Tak a dáme Toy Store, prosím, ne, Movie Studio, ne, Toy Store, ne, Haunted House, to jsme ještě neměli, ne? Jo, dáme ten Doom, ne, to je dobrý. Jo, teď děsivý Doom, to bude mega dobrý, pojďte všichni sem. Já se pokrkem. Tam, kam mám jít, to vyhraje v teta. Já jsem tam. To nevyhrajem. Právě si myslím taky, že prohrajeme, ale uvidíme, no. Nás bylo míň. Nebo víc? Co je tohle? To je docela hustá mapa, ale. To je to nákupák. Vypadá to tak, no. Počkej, nechceš tu dělat na ruce kranu i v nákupáku vesničané, to by mohlo být dobrý. No jasně, tady mám zavřeno ještě, ale potom otevřu. A cože? Ty budeš mít jako cukranu i v nákupáku, tam bude chodit strašně moc lidí, ne? No jo, a bude tam pracovat kid nějak, protože potřebuji, já nestíhám žádné věci naraz. To bude pracovat kid v té cukrárně v nákupáku. No, říkám, že tam bude dávat nějaký speciální ingredience. A to budou bez tak slinový donuty a slinový kejky. To prej ne, prej nějaký prdíky. O můj bože, jako kid je fakt nechutnej. Jo, jaká seš věc? Já jsem taková jedna kabelka. Kabelka? Nechceš, abych ti dal kabelku k narozkám, že ne? Ty na to stejně nemáš peníze. To teda mám, ale mám. Tak pokud máš, tak proč mě nevrátil ty diamanty ještě? Protože Oveska mě okrádá, jo. Co? Ty si koupáš robuxy. Oveska si ticho. Jaký je robuxy? Já nevím, o čem mluvíte. On si nic nekupuje, on kecá Oveska. Jo, vidíš, já si nic nekupuju, on Oveska kecá. Proč Oveska lže? No, strašně lže. Proč je prostě rád lže, no? No, bohu, ty mi zaplatíš za to, co jsem řekl. Já teď nemám z čeho zaplatit, protože jsem všechny peníze utratil za fitness permanentku. Ty mi jiný peníze za ty robuxy. Nebudeme se prosím bavit už o mých robuxech a o tom, co utrácím, jo? Oni mě chtějí jenom ublížit. Já pořád nevím, o jakých robuxech mluvíte. No mi poslouchej, já ti řeknu takový příklad, jo? Co kdyby třeba náhodou prostě tvůj kluk potřeboval nutně robuxy, aby prostě vyhrál nějakou hru a zaplatil by je z tvojí karty? Aha, to je zajímavý. Ty by se na něj zlobila, nebo ne? No, třeba ten kluk by to potřeboval pořád. No, trošku hodně bych se zlobila. A proč by ses jako zlobila? No, protože já si tak dělám dlouho, abych měla peníze a pak by to někdo takhle utrácel. Ale tak on by ty robuxy fakt hodně potřeboval, protože by třeba chtěl být prostě nejlepší ze všech těch hráčů, chápeš? No to nepochopím, radši jde pracovat a dělat něco v reálném životě. Ale Veska si pomoc mi to nějak obhájit. Ha, ta ti to natřela. Proč mi jako nechceš pomoct? A proč, jak ty jsi mi nic za robuxy nikdy nekoupil? Když jsem ti třeba stavěl věž, když potřebovala pomoc. Kdy? Když jsme hráli takovou jednou hru nějakou, tak jsem ti pomáhal prostě, abys byl taky lepší. No to nevím, nebudu nic říkat a nebudu se tě zastávat. Fajn, škrte, nikdy už ti nepomůžu. Tak se mi nepomáhej. Každopádně tuhle sochu vyhraju já, ne vy. To určitě. O můj bože, on je u mě, ale zatím se nám daří docela hodně, zatím nikoho z nás nechytli. Jo, já jsem skovaný na záchodech. Co děláš na záchodech? A na dámských? No, možná asi jo, no. Na dámský by byla jenom Mia. A co když tam přijde Mia? No, tak to bylo ještě super. Jakože by bylo super, kdyby byla Mia na záchodě a ty bys ji potají sledoval, to není super.
Foj, to je hnusný. Ale je, doufám, že se zastaví na ty záchody. Mio, nechoď na záchody, zakazuju ti to. Nebo já jsem schovaná, proč bych tam chodila? Ne, to je u mě nějaká holka, ne, ona mě chytla! Já jsem na střeše toho nákupáku, haha! Co? Jo, já jsem na střeše, pojďte se podívat tady na střed, já jsem na střeše. No, ty jsi secret, to je úplně jedno potom. No, ale jsem na střeše, ne, já propadl pod mapu, co to je za blbost, já jsem umřel. To je trampas. A já jsem v lobíčku, co to je? Ty jsi noob. Nejsem noob, já se to nemůže, jsem umřel. Jak se zatím daří vám, ještě vám zbývá minuta a půl? Dej spectate, můžeš mě spectit? Nemůžu spectatovat nikoho, protože já nevím, je to nějaký buglí. Ne, vpravo spectate. Na tom právě nemám, na tom mám, počkej, mám tady quick hint. Jo, to jako mám ty věci, co dělají normálně sýkři, ale... A jo, já to vidím, já ti můžu dát spectate a vidím tě na lobby jako sýkra. On právě vůbec nevím, co to, já můžu použít tohle use hint, co to udělá. Tak dej escape a dej reset charakter. Já se nemůžu resetovat, to nejde. To je blbost, to by mělo jít. Počkej, já si můžu koupit tady tohle, nějaký secret trail, já se tím koupím nějaký věci, no než to dohrajete. Za Robuxy, mio. Ne, já na to mám coiny, já na to mám coiny. Já koupím za Robuxy. Kolik máš coinů? Já vidím, že máš jenom 300. No, mio, hodně, no, taky tě miluju, lásko. Je tak levný. Já tě miluju, mio. No tak to mám radost, ale... Já tebe taky, mio. To je trošku divný, ale kolik to stojí? Já nevěděla, že to je tak levný. No, to stojí málo mi, jo. Já mám takový netopírka, až uvidíš, jak je mám, tak se ti to bude strašně líbit a dám ti pusu. To bude zajímavý. A za pusu si třeba jako bys mi koupila nějaký robuxy? Ne, to se nekupuje za pusu, ty mě dáváš pusu, protože mě máš rád, ne? My jsme vyhráli! Jo, my jsme vyhráli. Mio, gratuluju, jsi druhá lepší než vesničana Oveskas. Jo, ty super, ale ten pro mě ještě lepší než já. A to nevadí, pro mě jsi výherkyně, ty Mio. Děkuju, ty jsi taky pro mě výhra, výhra v životě. To je spíš prohra. Nech toho, co dáme teď? Haunted House? Jo, dáme ten dům, ten strašidelný. Za to, že jsem vyhrál, tak mohl dostat dárek Miu, ne? Ode mě určitě ne, tady ten týpek v modrým ten pořád vyhrává, i když to je asi holka. Ta Pepsi, jo. Jo, ta Pepsina. Jako já nevím, no možná to Smurf kytice, nebo Smurf Cat, vypadá docela zvláštně. Tohle určitě vyhraje Haunted House, ale. Já jsem si krachý, jo. To vypadá hodně hustě, tahle mapa, tu jsme ještě neměli. Co jste za věc? Neříkejte, co jste, on říkal, že je Seeker. Nejsem. Já jsem takový zlatý penízek, co se točí, vesničana. Dobře. Jo, to jsem já určitě. Tak já tam půjdu na tyby. Tak, kam bych se mohl jít schovat, tady to projdu a tady se vchodí do toho baráku. OK, tady je nějaký bludiště. Ten barák vypadá fakt děsivý, já tady nechci být bez tebe, Mio, dej mi pusu. Kde se, já jsem Dýně, ne, pojďte vesničan. Já jsem chytil Mio, Zatím ještě ne, mám půl srdíčka. Pojď sem. Mio, utíkej, jak nejrychleji dokážeš, jako kdyby tě honil kit. Tady nějaký bludiště. Já je v pasti, Ach jo, tady je taky nějaká věc. Já vás jdu spektejtovat, vidím vás, jo, Mio, dobrý, někoho chytlás. To byl rychlý. Jako jo, Mio, je fakt dobrá. Já jsem lepší. Ne, nejsi, já chytnu víc lidí než ty. Já jsem chytil tebe, takže jsem lepší automaticky. No to uvidíme teprve. To mě zajímá, kdo z vás chytí víc lidí. Jo, tady je hrob. Já už mám dva. Kde jako hrob vesničané? Ach jo, on mi ho chytil týpek. Sakra, já to vidím, jak ho chytáš. To je nějaká... Ne, on mi to zase vyžral. Můj bože, vesničané, to je to vůbec nejde. Já jsem pořád naštěstí schovaný. Já už mám dalšího zase. No jasně, já tě spektejtuju a já totiž pořád žiju a mě nikdo nechytí. Já tohle věru na 100%. Na 100%. No jo, ty jsi Dýně. Já? Když myslíš, tak si to myslej. No, takže nejsi. Nejsem, určitě ne. No, nejsi, já to cítím podle toho hlasu. Tak to cítně, jedno co cítíš. Jsi tady ty hodinky. Víš, to cítím já, tvé prdy, ukáž? Jo, ty hodinky jsem určitě já. Tvé prdy taky cítím. Jo, když myslíš, tak mě chyť podle nich. Mě nikdo nikdy nechytil, veska se tebe taky ještě nechytli, že? Ne, já jsem tady pořád krásně schovaný. My jsme strašně dobrý, oni jsou strašně trapní. Co mi jste trapní? Mio, ty ne, ty jsi jako trapně skvělá, jakože tě hrozně miluju, jako, ale chápeš, jako prostě... Ne! To byla urážka, to byla urážka. Mio, ne! Pojď ke mně, neutíkej! Přestanu ti utíkat, když máš pusu. No jasný. Fakt? Tak jo. Nedám
tě nic. Ona mě podvedla. Veska, si ty bys jí stejně pusu nedal, když mám mě, ne? Já bych jí pusu. No tak pojďte chytit mě, vynubové, 3v1, nikdy mě nechytíte, nikdy. Já to nemůžu najít. No jo, protože mě nenajdete, protože jsem nejlepší schovávač na světě. A to bys o sobě neměl opět tvrdit, když jsi noob. Já nejsem noob, když vyhrávám. Nevyhráváš, když je 3 lidi, tak počkej, já ti najdu, pořád mám 2 minuty a půl. A veska, si zkus to napravo. Co napravo? Tam je napsaný quick hunt, že teda hint, to by to ukáže toho bouchala, kde je. Stojí robuxy, to si koupat nebudu, já nejsem jak bouchal. Tak řekni mi je. Mia podle mě vám nic nekoupí, ale okej. Okay. Ne, já nebudu otravat Miu, což si zničím svoje šance na to, že mi dá pusu. To se zničit nedá, už to vše nejhorší. Teďka vyskočí. O můj bože, někoho jsem našel, o můj bože! Našel jsem tašku. Jo, tady bouchal, utíká. Já nejsem taška, já nejsem taška, já nejsem taška. Mám ho. Výborně. Vy jste fakt strašní a jo, naša mě oveskaz. Já jsem chtěl vyhrát. Nube. My jo, dáme si pusu. Tady najdeme ty poslední dva. A ne, teď prosím. Tak je, ale jdem pak hledat. Může s váma? Je hezčí netopírci. Ty jsem si koupil, Mio, díky. A vesničany, nemůžeš si s náma dát pusu. Ach jo, to je škoda. Taš je taky taška, mám ho. Pum. Cože, už bývá jenom jeden, kde je? To taky najdu, stopro. No uvidíme, kdo z nás ho najde, ho, ale jako hledám, tady nikde není. Možná, podle mě bude uvnitř, protože uvnitř se schovává nejlíp, tady je strašně moc věcí. Myslíš? No nevím, třeba ho najdu i sem. Tady někde, že by byl možná tady fakt hrozně moc bordelu. Tady nějaká svíčka. Vůbec nevím, kde by mohl být. Tady taky ne, tady taky ne. O můj bože, kde jako je? Není v tom bludišti. To nevím, vesničané, jaký bludiště myslíš? Tady venku je bludiště, tam se schovávala Mia. Mio, tobě to tak sluší, já vím, že to říkám pořád, ale vůbec to neříkám jenom proto, abys mi odpustila to, že utrácím tvoje robuxy, tam spíš diamanty. Jo, tak to mám radost, že mě to říkají upřímně od srdíčka. Jo, je to upřímně od srdíčka, já bych si možná, jako co kdybych třeba omylem jako vykoupil nějaký robuxy z tvojí karty, ale omylem. To zní falešně. Kdyby to bylo opravdu omylem, tak to pochopím, protože omyly se stávají. A omylem, i kdyby se to stalo víckrát, tak je to normální, že jo? Protože omyly se dějou i víckrát. Ale ne ty stejný, to stane tak dvakrát max. No a tak jako třeba, když spadnu na zem, jakože zakopnu na schodech a zakopnu 3x za týden, tak je to taky omylné. No ale 3x za týden je celkem často. Ale pořád je to omyl. Ach jo, to vyhrál. Zase ten Pepsi, o můj bože, je tak dobrý. Ne, protože pije Pepsi. Ne, Coca-Cola je lepší. Jako já souhlasím s Mijou, taky mě chutná víc Coca-Cola, ale ještě víc bez cukru než cukrem. Kofola je nejlepší. Bez cukru. Já se můžu dát já free spin, dívej se. Jo, roztoč to, počkejte, pojďte vybrat mapu nějakou, co ještě nebyla. Underwater. Jo, dáme Underwater. To je podvodní, to se konečně umyju po týdnu, Mijo. Jseš ráda, ne? Jo, konečně by se měl trošku umít, trošku spíš jako po roce, ne? Mě padl můj skin. Počkej, co, jak jako tvůj skin? Uvidíš, až budu hledat. Tak to chci vidět, to mě zajímá. Musíš to ale equipnout ještě na boku. Už ho mám. A vyhrála naše mapa. Jo, podvodní, já už jsem umytej, Mio, já jsem se šel umít. Jo, konečně, já jsem nějaká, jo, to já radši říkat nebudu. No, co seš, chobotnice? Ne, chobotnice ne. Hvězdice? Ne, neptej se. Perla? Ne, neptej se. Tak co seš, vesničane, co seš ty? To neřeknu. Truhla, Mio? Ne, neptej se mě. Neptej se. Říkal jsem, že mě neptáš. Fajn, tak já se ptát nebudu, Mio, když mi to nechci říct. Já bych svojí holce řekl jakýkoliv tajemství. To není tajemství, to je hra. Jako jo, veska si, to seš ty. Diamant, nebo ty jsi seeker? Nejsem, nikdo z nás asi není seeker, očividně. Já jsem taky diamant. Fakt, tak to bych vás dal Mia, protože já si zaslouží nejvíc diamantů na světě. Ty mě můžeš dát Mia, ale musí mít jako oveskas. Jako oveskas diamond? Ne, jako oveskas normální. Ne, tak to tě nechci dávat Mia, sorry. Škoda. Tady je strašně moc seekerů dole, dávejte si bacha. Je to tady fakt nebezpečně, jako hemží se to tady nima. Já to vidím. No dávejte si pozor, no. Oni tady chodí pode mnou. Já jsem dobře schovaný možná. Co je jako dobře schovaný? No prostě, že mi jako bude těžké asi najít. A nechci to trošku jako víc upřesnit, jako ne, že bych tě chtěl jít hledat, ale jen tak teoreticky chápeš, kdybych třeba tě chtěl jít hledat, tak kde bys tak mohl být? Na stromě. A tady nejsou stromy, ale houby. Ale na stromě. Ovecka se tady strašně moc holek, co hledají, koukni, když si dáš spektej, tak tady je jedna blondýna, druhá blondýna, třetí blondýna. Jo. Já se na ně budu dívat, jak hledají, to je super nápad.
dělat. A počkejte, jako špehuješ jak hledaj? No a to je povolaná. Jako jo, a jaká z nich se ti líbí nejvíc? Oveska si když máš míjou, ne? Kiki Girl Powder vypadá pěkně. A jako líbí se ti ty její boty nebo kalhoty? Vlasy. A jako jo, a má fakt hodně nějakých náušnic. A my jo, teda já se vůbec nedívám na jiný holky, to byl vtip. Tak ty pomáháš Oveska si najít nějakou přítelky, jo, jo, přesně tak, Oveska si, já ti radím, že bys jí měl zbalit. No, až mě chytí, taky poradím. Jenom mě chytl, ne, nechytl naštěstí. Uteč, ať tě nechytí. O můj bože, jako mě nechytí určitě, já tohle vyhraju. Já vám povídám, že tohle vyhraju, budu lepší, i než ten modrej šmoula. Ne, to nevyhraju já. V žádném případě, vesničánku. Tak uvidíme, hihi. Já to vyhraju. Kolik jste už kroků? Kde to zjistím? 805. Já 631. Chyťte vesničana, hned! A ty, kolik oveskan si? 523, ale tak já nemusím chodit. Co, tak ty to máš nejlepší. Právě čím méně tím, jako je větší šance, že vyhraješ. Prosím, chyťte oveska sa vesničana, jo, prosím, chytíš je, prosím. No já se snažím. My jsme poslední tři. Tady to hrozně složitý. No, oveska si, nechci se mi je ukázat, třeba bych vyhrál. Ne, nechci, teďka je to kdo z koho. Po mně jde ta blondýna. Ne, já si dám ghost, za robuxy, rychle. O můj bože, robuxy? Za žádný robuxy, mi jo, to byl vtípek. Já tě vidím. Já jsem tě viděla, jak jsi zmizel. O můj bože, jak jsi mě jako mohla vidět? Proč jsi byl ta perla? Nebyla, nejsem žádná perla. Ne! Oni ho chytli. Každopádně dobrý třetí místo, to si zasloužím podle mě like. Jo, to si zasloužíš, no. Jo, to jo, ale kde bereš ty robuxy? Ty robuxy, pojďte hledat Oveska sa vesničana. No já ho hledám, tak ale u toho se ptám, kde bereš ty. Mně jsou ty připamé. Díky vesničane, že jsi odpoutala pozornost. Mio, ty robuxy já, to je jedno, nebudem to řešit. Spíš ti dám pusu, protože jsi nádherná. Já jsem jim utekl. On nám pořád skáče do řeči, vesničan, nebudem to řešit, ne? Tak to vyřešíme potom. Jo, někdy jindy. Tak víš, co já udělám? Já udělám quick hint a mě to ukáže, kde jsou. Tak, já tady, to použiju. Tady, na tebou. Počkej, už bych vás měl vidět. Já jsem tady. Já tě vidím, jak se tam dá dostat. Nedostaneš, nuby. To teda dostanu tady takhle, koukej, jsem tady. Já ti uteču. Vesničan je tady, on je na středu, běží dopředu, pojďte za ním, ještě 40 sekund. Nejsem takový noob jak Oveskas, no. Oveskas se taky ještě nechytlej. Mě nikdo nehledá. No jasně, ale já vím. Vylezu aspoň. No ale chápeš, že je cíl mít co nejmíň kroků? To mně je jedno. Ne nejmíň. No nejvíc kroků a hlavně vyhrát, a to já dokážu. Boucha mě ztratil. Ztratil jsem, ono a co? Počkej, já použiju ten hint, co to dělá? O můj bože, tohle je dobrý. Já tam vůbec nevím, kde by mohl být to veskaz, vůbec nevím. Máš 5 sekund. Sakra, já to... No tak, Oveska! Ty jsi tady pode mnou, jo. Au, mě už nedostaneš. Sakra, vyhrá vesničan. To bylo na kroky, mě měl pravdu. Já myslím, že míně lepší, ne víc. Já taky. Každopádně ta schovka, my jo, dneska ty robuxy už nemůžeme probrat. My s Oveskasy máme důležitou stavbu na našem Blockmine serveru, že Oveskasy? Jo, robuxy, on ti řekne, že tak příště třeba za rok. No, nicméně už fakt musíme jít. Já jdu s nima, no. Jo, hrozně tě miluju, tak ahoj. Ahoj, to je celkem divný. Jo, ale prosím tě, to neřeši, tak uvidíme se večer a vy nakupujte na bokaše.cz.